Dne 8. července, a to u příležitosti závěrečného festivalového koncertu Kláštereckých hudebních pramenů, byla předána cena města Klášterce nad Ohří letošnímu nositeli, kterým se stal pan Miloslav Král. Pan Miloslav Král získal nejvíce nominací jak z řad veřejnosti, tak od zastupitelů, kteří mu svým hlasováním na červnovém zastupitelstvu cenu udělili. Porcelánovou sošku anděla od místní umělkyně Jitky Kusové získal pan Král za celoživotní přínos pro město Klášterec nad Ohří v oblasti sportu, kultury a společenského života. Zasloužil se o vybudování sportovního areálu, byl aktivní sportovec a následně trenér a funkcionář. Zajišťoval setkávání bývalých obyvatel zaniklých obcí Vernéřova a Mikulovic. Dnes se aktivně účastní přeshraniční spolupráce. Gratulujeme a přejeme mnoho zdraví. Pojďme se nyní podívat, jak cena města vznikla. V jedné z minulých reportáží jsme navštívili ateliér sochařky a výtvarnice Jitky Kůsové, abychom se dozvěděli, jak vznikal návrh na cenu města. Od návrhu k realizaci však vede ještě dlouhá cesta a ta začala pro Jitku Kůsovou v modelárně klášterecké porcelánky Thun 1794. S formou, kterou jsem musela mít dokonale vysušenou, jsem mohla přijít už do provozu porcelánky. Naštěstí teda mám tady takový krásný klima v prostoru modelárny, kde není ruch, je tu dobrý světlo, příjemný kolega se mnou pracuje, nebo on pracuje na svém a mě pomáhá občas, tak je to fajn. Vlastně z provozu mi přinesl kýbl porcelánové hmoty. Formu jsme dokonale vyčistili, dokonale zpevnili, protože tam je potom velký tlak, s tím objemem je tam velký tlak, aby se nerozlítá. No a dělali jsme první zálitek. Jako to zalití šlo docela jako normálně, ta forma byla krásně vysušená tím, jak opravdu jsme jí dali prostor, aby vysušila. A takže ten první odlitek byl úplně perfektní a dneska vlastně jde na první přežah, první zkoušku ohněm, aby jsme viděli, jak to teda se bude chovat v žáru. A pak teda říkal technolog, že už bychom potom ty další dělali rovnou na ten přímej výpal. Ale dneska teda je naskušenou jakoby na tom přežahu. Přežah je vlastně takový poloviční vypálení, ta hmota ještě je schopná třeba i pojmout glazuru. Dělá se to u toho užitkového porcelánu běžně, ale tohle nebude glazovaný, takže de facto ten mezistupeň není až tak nevyhnutelný, ale je to, aby jsme zjistili, jak se to bude vůbec chovat v žáru, ta plastika. Každá porcelánová věc potřebuje retuš po vyndání z formy. Tak a tím, že jsem taková hodně náročná na to, jak to bude vypadat, tak mi to trvá i dost dlouho. A tak si s tím hezky hraju, ale baví mě to, není to stresující. Forma je klínová z toho důvodu, že když se vyndává ten vlhký výrobek z té sádry, tak musí být protikonický. Nesmí být protikonický, takhle, protože by se vlastně utrhla ta část, ta hmota v tu chvíli, všichni porcelánský to vědí, půlka Klášterce je z porcelánu, tak to zná, ale ta hmota je v tu dobu nejkřehčí, nebo ten odlitek samozřejmě, nejnáchylnější k poškození. No a proto je ta klínová forma. Ta klínová forma je dělaná tak, aby se vlastně ty dala v klidu rozebrat ta riskantní část. Takže já mám vlastně vedený ten klín takhle po čelisti, kolem ucha, přes hlavu a mám ji vedenou v prostředku pusy, nosu a tak. Je to z toho důvodu, že kdybych to měla takhle vyndávat, tak vlastně by mi tady překážely ty nosní dírky a možná i jiné části. Proto to mám rozdělený vlastně takhle ten obličej. Pak mám tady šešulku hlavy, tak tady směrem tímhle a mám tady pak samozřejmě zakloněnou hlavu a mám ten krk, který by taky, bychom zase odřeli tu hlavu, tak zase je, i ta zadní část je ze dvou dílů. A pak je ze dvou dílů ta část pravého a levého krku. A vede to prostředkem pohrtanu až dolů ke klíčku, ke klíční kosti. Tady vzadu vlastně ta forma toho tady je vlastně
ta hlava, jakoby ta čepička, a tady je ten krk je udělaný takhle do půly těch zad. To celé se složí vlastně do takového pláště sádrového a tam potom jsou ještě tři díly, takže tohle to je vlastně ze šesti, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, ze šesti dílů a pak ještě mám na to vlastně ten plášť, kdy mám tuhle tu část se zádama a tady dvěma dílama, těma klínkama a tady z téhle, z té strany, to samé z té druhé, mám vlastně půlku tváře, půlku krku a na to mám plášť a z druhé strany to samé. Každý ten odlitek samozřejmě má ty spáry, to, jak jsem teď popsala ty díly, které jsou, tak mezi nimi nalije se trošku té hmoty, ta sádra to vysaje, takže to zastaví ten případný únik té hmoty, ale tam jsou vlastně jakoby jizvy té sochy. A já teda potom pomocí nožíku a nějakých ostrých kovových špachtliček to čistím a v této formě, kdy teda ta hmota je ještě hodně vlhká, tak se dá případně i kus nějaké hmoty jako přidat. Samozřejmě ta formička, čím víc odlitků, ta forma, čím víc odlitků se udělá, tak ona se tak trošku jako někde oláme, některé ty hrany se nám jakoby zmizí, tak já to de facto jakoby domodelovávám a nebo dořezávám tím nožíkem, tam přidávám hmotu a čištím a retušu. Doufám, že to dělám dobře, aby to skutečně v tom výpalu jakoby zůstalo nezměněný. Po nezbytných úpravách a dokonalém vysušení putovaly sošky do vypalovací pece, ze které pak vyšly nejen v pastelově bílém zabarvení, ale také o pár centimetrů menší. V této chvíli již první sošky Ceny města čekají na své držitele. No, hraju si s tím, protože samozřejmě si říkám, tak teď to je sice odlitek, pro mě je to jeden z kusů těch odlitků, ale pro toho člověka, když ta cena bude, tak to bude jeho cena. Bude to vlastně taková, jakoby, takový vyznamenání městem, kde žije. A tak by ta práce měla být jako dokonalá. Nechtěla bych, aby tam po čase objevil nějakou vadu. To by mě bylo trapný. Teda, a líto by mi to bylo. Toho člověka to má potěšit.